Ahoj děti, strana 28 je zakončena čtvrtým cvičením. Zde si samostatně přečtete zadání, až budete pracovat. No ale vidím tady, že na začátku je počítej, tak první sloupeček zkusíme vypočítat společně. 39 minus 10. Aha, odčítáme pouze desítky, ale tady máme více jak jednu desítku. Já to znázorním. Takže 39, 10, 20, 30, 3 desítky, 9 jednotek, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jednotek. Odčítám desítku celou, takže ji zezadu takhle škrtnu, rovná se výsledek, ano, 29. 39 minus 20. Už neškrtám jednu desítku, ale ubírám dvě desítky. Rovná se, co mě tam zbylo? 19. Třetí příklad v prvním sloupečku. 39 minus 30. Všechny desítky jsou zničené, poškrtané a zůstala tady jenom číslice udávající počet jednotek. Rovná se 9. Mám to dobře? Mám. No a ten zbytek čeká na vás. Takže vyřešte samostatně. Pozor, cvičení má i tuhle část. Tak nezapomněli jste, jdeme na kontrolu, na řešení. Tak, takhle je to hodně veliké, zmenšíme. Tak první sloupeček, ten jsme počítali společně, zkontrolujeme nejdříve to počítání. 29, 19, 9, druhý sloupeček 27, 17, 7, další sloupeček 23, 13, 3 a pozor, tady už se to začalo střídat, tady už to není řada. 25 minus 10, 15, 25 minus 20, 5, ale tady je 24 minus 10, takže výsledek 14. Poslední sloupeček, 27 minus 10, 17, 27 minus 27, ale tady je 26 minus 10 rovná se 16. Máte? Tak a teďka ta druhá část, výsledky příkladů, které jsou větší než 5 a zároveň menší než 25. Vybarvit žlutě. Tak se na to podíváme, cože to máme vybarvené žlutě. 19 patří tam, ano, větší než 5, menší než 25. 9, potom 17, 7, ano, i to je větší než 5, samozřejmě, že je to menší než 25, 23, 13, 15, 14, 17, 7, 16. Tak zkontrolované celé cvičení a tím jsme na konci strany 28.